Mezi nejzajímavější auta do naší bazarové rubriky jsem se rozhodl zařadit i Audi A6. Ne žádnou starou, ale aktuální generaci. Protože se nám děje taková zajímavá věc. Já u prodejců Das Welt Auto začínám systémově vídat A6ky, jaké jsem zatím v Čechách vůbec neviděl. A řeknu takový malý spoiler, A6ky, které jsou mi velice sympatické, protože já jsem vždycky říkal, že je velmi dobré si pořídit prémiové auto v jeho základní kvalitě, ale že není zas tak nutné ho mít narvané veškerou výbavou, jejíž údržba a opravy pak přesahují cenové finanční možnosti kupujícího ojetiny. Takže se nám tady vyskytují A6ky, podívejte se třeba na 17-palcových kolech, které nejsou narvané výbavou tak, jak to zvyknou udělat čeští kupující těchto vozů. Tady máme takový typický příklad. Je to verze 45 TDI za 1 449 000, rok staré auto, které je o nějakých 750 000 levnější, než kdybyste si koupili zcela nový kus. Já jsem si tady pozval pana Kopeckého, Jan Kopecký z Porsche Česká republika, který nám vysvětlí, co tady taková auta dělají, kde se to tady bere, takovéhle takzvaně obyčejné A6ky za cenu, dejme tomu, nové Škody Superb. Tak jedná se o vozy dovezené přímo od výrobce Audi AG z Německa. Tyto vozy nakupují, dovážejí a prodávají díleři programu Audi Approved Plus. V tuto chvíli máme 3 prodejce Audi Approved Plus na českém trhu a díky tomu se vlastně tady můžou objevit i tyto vozy. Takže je to třeba auto, co měl služební konstruktér motorů v Ingolštatu? Může to tak být. Byl i příklad, kdy jsem viděl technický průkaz, kdy na voze byl uživatel hráč Borussia Dortmund. Tudíž provozovatel byl Borussia Dortmund. Případně toto konkrétně je vůz, který byl v rámci půjčovny Eurocar. Jasně. A s tou půjčovnou vy máte nějaký jako niterný vztah? Nebo jak to funguje? Ne, tyto vozy vlastně jsou potom dodávaný půjčovnám přímo od Audi AG a po nějakém cyklu jsou vlastně půjčovnou vráceny přímo Audi AG a tyto vozy potom jdou do aučních systémů. Takže Audi v Německu takhle pěkně vyšťouchla dílery. Je to tam jiným procesem řízený, jo. Ano, ale profitují pak z toho čeští díleři, kteří si mohou nakoupit zajímavé a málo ojeté vozy. Byť teda s trochu nižší výbavou, ale o tom bude řeč. Je to tak. Jedná se většinou o roční vozy, které mají nájezd kolem 20 000 km. Ano, tak jo, děkuju a já se tím autem jdu teda pořádně zabývat. Takže už víme, že ty aktuální A6ky ve skromnějších specifikacích, tedy bližších normálnímu člověku, se na českém trhu vyskytují díky programu Audi Approved. To tady prostě dřív nebylo. Nicméně je tady další klíčová skutečnost, která mě přiměla něco o tom natočit. Kolega Marek Oborník v čísle 45/2022, čili letošním, přinesl o tom autě velký profil. Tím číslem myslím samozřejmě číslo světa motorů. A prosím vás, Marek Oborník je člověk mimo čas a prostor. Jeho články o autech nemají naprosto celosvětově obdobu. Jo, to prostě, co on všechno dokáže dát dohromady za informace. Podívejte se na ten dlouhý sloupec závady a problémy. Ano, ono tam většinou není nic klíčového. V podstatě taková věc, co mě nejvíc pobavila, je, že taková častá závada bylo, že když to auto má nejenom radar, ale má i lidar, tak to je ten laserový skener, tak ten musí mít svůj ostřikovač a ta tryska toho ostřikovače občas netěsnila a přes noc vyčůrala hezky nádobku s kapalinou na zem. Jo? Tak každé auto má nějaké závady. Jo? Z vážnějších, 48-voltové mild hybridy jsou nějaká poukázka na zábavu. Dejme tomu, že se občas stane, že to auto přestane dobíjet tu 12-voltovou síť, celé to zmrtví. Většinou to servis nějak v záruce přeprogramoval, vyléčil to updatem softwaru a tak. Ale prostě celkově totiž té nové techniky, co na tom autě bylo,
je opravdu hodně. No, tak takový Marek Oborník udělal o tom autě opravdu neuvěřitelný článek. A já tím, že jsem ten článek nastudoval a pochopil, tak vám můžu říct pár velmi zajímavých věcí. Pojďme na to. Hlavní motiv téhle reportáže je, že tady máte lehce ojeté Audi A6 za cenu nové Škody Superb. A jedna z věcí, která je udělaná prostě lépe, je kufr. U toho začneme. U Superbu, nebo i u většiny jiných aut na trhu, máme ten servopohon řešený vřetenovýma vzpěrama. A ty vřetenové vzpěry, čím díl žiju, tím díl říkám, že prostě zlobí. Jo? Kdežto, tady máme klasické plynové vzpěry a ten servopohon je řešený elektromotorem s převodem přímo na tady tenhle závěs. Další věc, co se mi velice líbí, je, že když něco dám do zavazadelníku a chci odejít, tak u Škodovky tady mám pouze tlačítko zavřít kufr, ale nikoliv zavřít kufr a zamknout celé auto. Tady zmáčknu takhle, kufr se zavře, auto je zamknuté, já odcházím. A samozřejmě Superb, pozor, mám ho velmi rád, ale nikdy nemůže mít šestiválec. Tady máme diesel EA897 Evo a je to poskládané pod kapotou opravdu nádherným způsobem. Je tady hned několik věcí, kde se člověk poučí. Třeba padne vám do oka takováhle obrovská řemenice toho řemene pomocných agregátů plochého s úplně neuvěřitelným tlumičem torzních kmitů. Proč tam je? Má snad dieselový šestiválec nějaké velké torzní kmity? O nikoliv. Je to z důvodu dnešních oblíbených mild hybridů. To znamená, když je tady čtyřválec, tak to má 12V reverzibilní alternátor. Když je to šestiválec, tak to má 48V systém. Ten alternátor slouží nejenom jako zdroj proudu, samozřejmě, ale on tomu motoru i pomáhá. Zejména ho teda bleskově startuje, protože tyhle motory mají funkci, kterou já mám moc rád, plachtí a vypínají se za jízdy. No a jelikož ten alternátor musí umět nejenom odebírat práci, ale i ten motor roztáčet, tak nemůže mít volnoběžku. A jelikož tím, že tam není volnoběžka, no tak tam musí být takovýhle obrovský tlumič. To je zajímavé, to jste nevěděli, co? Tak, teď tady máme krásný vodní mezichladič tlačeného vzduchu, turbodmychadlo, a podívejte se, jak přímo za něj dokázali nacpat sestavu oxidačního katalyzátoru a filtru pevných částic. Pak ještě SCR-ko budeme mít pod autem. My samozřejmě půjdeme na zvedák, kde si to ukážeme. Tady máme první střikovač AdBlue a opět druhý je pod autem, protože filtr pevných částic umí plnit i funkci Denox SCR katalyzátoru prvního. Druhý samostatný, už jsem řekl vícekrát, je dole. Prostě za mě krásná technika. A jedna věc, když vám někdo prodává auto, jo, a vy vůbec nic nevíte o autech, tak je takový základní způsob, jak poznat, jestli je to obyčejné auto, anebo jestli je to něco udělaného fakt dobře. Dobrá auta mají vždycky motor podélně, to si pamatujte. Velké silné auto má vždycky motor podélně, protože jedině tak je tam místo pro pořádnou převodovku. A pak se podívejte na tyhle ty hrnce tlumičů. Tohleto jsou u drahých aut vždycky tenkostěné hliníkové odlitky, kdežto u levných aut, což v principu je i ten Superb, to je velké auto udělané levnou technologií, jsou to normálně plechové výlisky. Čili nic nevím o autech a někdo mi prodává auto. Drahé a dobré auto má vždycky motor podélně. Mercedes V124, kamion Peterbilt, jo, vždycky motor podélně a pořádnou převodovku. A má tu přední část karosérie, která drží vlastně tlumiče, má z pevných hliníkových odlitků. Pěkně jsme vymrzli, no. Tohle období není naší práci příznivě nakloněno. A v tomhle teda zrovna není ani nejlepší tahle ta pátá generace vozu pojmenovaného A6.
odborně, je to typ 4A, totiž v nástupu do pení, teď už máme motor zahřátý a topí to pěkně, ale jinak opravdu ty zejména diesely začínají prostě po ránu topit velice opatrně. Těžko říct, co to je, dílem za to určitě může vlastně relativně pomalé ohřívání těchto vysoce účinných motorů. Dílem to bude i algoritmus, který prostě preferuje, aby se ohřál motor před ohřátím posádky, protože motor to jsou emise a to je dneska strašně důležitý, posádka, pche. Jo, no a dílem zatím mohou být i komfortní ohledy, že prostě oni chtějí, aby ta klimatizace byla taková bezprůvanová a kdežto já jsem takovej ten, co potřebuju cítit, že to na mě fouká, ne teplý, ale horký vzduch, tak to Audi rozhodně nedělá, jo. A tím se dostáváme k tomu, že vlastně i všechna nastavení v tom autě, že si to nejde nastavit. Podívejte se, když takhle půjdu do menu vozidlo, a dám si tady klimatizaci, tak tohle to je všechno. To znamená, tady mám, kromě toho, že tady stále mám ty běžné ovládací prvky klimatizace, tak bych čekal nějaká rozšířená nastavení, kde si třeba zvolím profil činnosti ventilátoru, jako to má i úplně obyčejná Octavie, mírný, střední, intenzivní. Ale tady v menu nastavení mám pouze automatické přídavné topení, což v tomto případě znamená elektrický topný element. Jo? Kdybych měl říct úplnou zkratku, tak hledejte ta auta, která jsou vybavena naftovým nezávislým topením. Opravdu to je v případě téhleté generace velmi přínosné. Jediné, co si tady můžu nastavit, je poměr teploty vnitřního prostoru, co mám nastavených 22, a teploty nohou, že si můžu nastavit, aby to víc topilo na nohy, a to jak u řidiče, tak u spolujezdce. Celkově ta nastavení toho auta jsou opravdu jakoby velice sporá. Jo? Kamkoliv se kouknu, tak prostě ta nastavení jsou velice skromná, třeba tady volič jízdních režimů. Když máme tady velkou zajímavost, že tím, jak je toto německé, půjčovenské, flítové auto, tak samozřejmě v Čechách by tam každý to vzduchové odpružení dal. Tahle ta generace Audi A6 nabízí mnoho typů podvozku a tenhle kus má úplně ten základní, to znamená standardní mechanický. Pak je možnost mít adaptivní tlumiče, pak je možnost mít třeba sportovní snížený podvozek, mechanický ale také. A samozřejmě vrcholem je kombinace pneumatického odpružení a adaptivních tlumičů. Fakt je zajímavost, že tahle generace umí ocel a adaptivní tlumiče k tomu, v podstatě ekvivalent třeba DCC u Superbu. No a tady, když jsme v tom nastavení vozidla, tak bych, podívejte se, takhle si kliknu na to individual. Co teda vlastně pod těmi jednotlivými režimy se skrývá? A já můžu nastavovat pouze pohon nebo řízení. Není tam například nastavení klimatizace, jestli i klimatizace má pracovat v módu eko, nebo nastavení adaptivního tempomatu, to znamená, jak rychle poté, co mě někdo zbrzdí, se budu rozjíždět. Opravdu, když to takhle rychle proklikám, tak nastavení jsou tady prostě velmi, opravdu velmi jednoduchá. Podívejte se, jo. Vnější osvětlení, automatická jízdní světla, světlo pro vystupování a nastupování, jo, a ani tam nemám, jak dlouho to světlo má svítit. Čili prostě, já tuším, že výrobce si řekl, já jsem to jako nastavil všechno optimálně. Ať to není moc složité. Fakt byla prostě velká tendence to zjednodušit. Já jsem ten doma rád, když si opravdu všechno můžu nastavit dogmaticky a přesně podle sebe. Zajímavá věc je asistent efektivity, který má i funkci feedback plynového pedálu. To znamená, když ono to vidí, že se blížím k rychlostnímu omezení, tak mi to zobrazí, že už bych mohl ubrat, abych tam pěkně doplachtil. Protože, jak už jsem zmiňoval, tyhle motory už se umí vypínat za jízdy. Auto krásně opravdu s nulovou spotřebou plachtí. A ten feedback plynového pedálu je to, že vám to do něj ze spoda takhle jako trochu ťukne. Jo. Zajímavostí je, že oni věděli, že ten dotykový displej jako bude vnímán uživateli rozporuplně, že Audiňáci jsou asi ti, kdo mají prostě radši ty nahmatatelná tlačítka, já jsem taky ten, a mimochodem i na posledních modelech značky Audi je vidět, že opět se snaží, aby teda ovládání aspoň klimatizace bylo jako nahmatatelné fyzickými ovladači. No, ale tak oni se pokusili udělat tomu haptickou odezvu.
Jo, tady nastavení. A bude to Audi MMI, ale kde to máme? Ukazatele ES tam to nebude. Ano, MMI tady. Výborně, je to tady. Tak si tady můžu zvolit touchscreen feedback. A to, když si zvolím, hmatová zpětná vazba při zadávání dotykovém, tak od té chvíle je potřeba, podívejte se, vidíte, jak jsem to zvolil, ťukám a nic se neděje, jo? Protože jsem zvolil hmatovou zpětnou vazbu, tak je potřeba opravdu silně zmáčknout. A veškerá nastavení, která od té chvíle budu dělat, budou o tom, že budu muset takhle silně mačkat. Cokoliv na tom displeji budu chtít udělat, tak prostě musím takhle silně zmáčknout. Čili za mě, podívejte se, opravdu jemný stisk nestačí. Čili za mě zrovna tohleto nastavení je jakoby zbytečné, protože opravdu toto vyžaduje ještě vlastně větší úsilí. Jo, fakt si nejsem jist, jestli to k něčemu je. Podle mě to byla jakási snaha Audi řešit kontroverzní věc, která vlastně ale žádné dobré řešení nemá. Co je teda velice zajímavé, že v žádném menu, nikde v tom autě, ani v servisních intervalech, prostě nikde, hladina oleje tady je, to je jasný, to je dobře, ale není tady aktuální dojezd na AdBlue. To auto opravdu neumí to, co umí každá dieselová Octavie. To znamená, aby mi někde v palubním počítači, třeba který tady takhle prolistuju, tak aby mi zobrazovalo aktuální dojezd na zbývající zásobu AdBlue. Ne. Začne ho to zobrazovat až ve chvíli, kdy klesne ten dojezd pod 2400, ale jinak průběžně ho nikde nevyvolám. Mimochodem, když si to auto budete pořizovat, zjistěte si, jak velkou má nádržku na AdBlue. Základ byl 12 litrů a bez příplatku volitelná byla 25. Těch 12 tam bylo proto, aby se udržela nízkohomologační hmotnost. Kdo zapomněl zvolit tu větší, tak prostě bude co chvíli doplňovat AdBlue. Je strašně těžké zrecenzovat vozidlo značky Audi, protože čím díl si ho prohlížíte, tím víc věcí vás napadá. Takže teď třeba já jsem vpředu, ale napadá mě, že jsem vám neřekl, že vzadu, když si majitel připlatil první kupující za boční airbagy, zadní, tak jsou osvětlené kotevní body těch pásů, ty třmeny, mají kolem sebe takové LED proužky. A to byste řekl, že co je to za blbost. Tyjo, to je tak dobrá věc normálně, když ve tmě víte, kam se tím pásem prostě trefit, tohle je super. No ale samozřejmě, to, co je nejvíc super. Hele, teď jsem si vypnul hlídání jízdy v pruzích a učinil jsem tak snadno nahmatatelným tlačítkem tady na konci páčky. Teď trochu přidám do zatáčky, quattro roztočí i zadek, a je cítit, jak se to auto nehrne přes ty přední kola, protože dneska máme takový ten krásný den, kdy se předtím dálnice trochu posolila a teď jenom lehce vlhká, takže to krásně klouže. Jo? A opravdu přesto, že je toto quattro, co zastavuje kardán, tak reakce byla překvapivě jako velmi, velmi rychlá a dobrá. Jo? Někdy ale tomuhletomu systému skutečně budu věnovat podrobné zkoumání. Samozřejmě hlavní atrakcí, prosím vás, je to vrnění šestiválce. To je prostě věc, co dneska v žádném obyčejném autě mít nebudete, co je dneska vyhrazeno výhradně autům s podélnou zástavbou motoru, to znamená velikým a drahým vozům. Jo. Takovýhle šestiválec, podívejte se, 130, točí nějakých 1600 otáček a jenom si tak tichoučce vrní. Co mě mrzí je dnešní emisní provedení volby jízdních režimů, tak, aby se jim dobře dělaly homologace. Je to tak, že já bych samozřejmě furt jezdil na režim efficiency. On mi tady dokonce i svítí na palubní desce, jakože ho tam mám, jenže nemám. Já musím pokaždé přijít do auta, takhle to zmáčknout a znovu ho potvrdit. A teď se koukněte na tu palubní desku, klik. A teď teprve mi tam skočí Ečko, dokonce takhle na podruhé. Místo Dčka
mi tam skočí Ečko a teprve od té chvíle bude pohon opravdu pracovat v tom efektivním plynulém režimu, kdy například při ubrání plynu to začne plachtit a dokonce to často vypíná i motor. Teď nám ho to nevypíná, protože jsme vymrzlí a chceme hodně topit. Jo, taky mi přijde, že to před chvílí zrovna vypalovalo filtr pevných částic, to je taková typická schválnost, ale jinak to normálně na dálnici vypne motor a krásně plachtíte z kopce. Jo, vy tam vidíte nějakou spotřebu 6,9 litru na 100 km, kterou já jsem schválně nemazal, protože tam byla už po předchozím uživateli. To má docela vypovídající hodnotu. O mně se totiž ví, že já jsem velký ekojezdec a že já z vozy jezdím jako velmi úsporně. S takovouhle Audi, s tou čtyřkolkou, s podladěnou verzí toho 3-litrového šestiválce, to znamená 180 kW a 500 Nm, tak já dokážu jezdit za nějakých 5,1, 5,5 litru úplně běžně. A to tento krát ne, takže bych jezdil 110, ale takže jezdím normálně 130. Co je trochu nevýhoda, je ta dvouspojková převodovka. No, ona prostě neumí úplně to, co by uměl 8-stupňový opravdový automat. Mě na ní štve taková jedna věc. Já takhle pojedu na nízké otáčky na sedmičku třeba, začnu přidávat a bohužel nemůžu, protože přede mnou jede v levém pruhu motorista, prosím vás, 110. A toto těch videí také patří. No, tak mi řekněte proč. Kamiony jsou strašně daleko od něj. No, střihneme to, Marku, začneme za chvíli, jo? Střihneme, až tady ten pán jednou uhne možná doprava, takže tak za půl hodiny další záběr. Tak pozor, on možná opravdu uhne tak. A nevýhoda 8-stupňové převodovky, té 7-stupňové dvouspojkové převodovky je prostě trochu jízda jak na gumě. Jo, takhle tam člověk má ten nejvyšší převod, přidává plyn a ono se to snaží urvat furt na ten nejtěžší převod. Až to pak v jednu chvíli podřadí zbytečně moc. Teď jsem to úplně dokonale nepředvedl, protože jsme nejeli do kopce. Ale jinak to bohužel často dělá to, že noříte nohu do plynu, furt to nemůže, protože se to snaží urvat a pak to jako vyrazí. Hydrodynamické automaty, které taky mají více stupňů, ty převody mají od sebe těsněji, umí si pomoct nějakým překrytím, umí si odlehčit měnič a pomoci prokluze měniče, který na rozdíl od spojek může snášet i soustavný prokluz, protože má kam a jak odvést teplo, kdežto spojky prostě akumulují jenom nějaké množství tepla odpovídající tepelné kapacitě a jejich chlazení olejem je podstatně slabší. Hydrodynamický měnič je v tomhletom větší pašák. Tak ten opravdový automat prostě má mnoho možností, jak si v téhle situaci pomoct. Takže za mě je trochu škoda, že tahle podladěná šestiválcová verze od 2020 už nemá tu 8-stupňovou převodovku CDF. Tak a další zajímavá, tohle auto má ještě dvě věci, co rozhodně stojí za to takhle probrat, když už spolu jedeme. Řízení. Když jsem poprvé tohle auto testoval, byla to verze 40 TDI, což bylo tehdy zcela nové 2.0 TDI Evo 150 kW. Byla to předokolka, tak nějak jsem si říkal, to teda to řízení nemá nic moc přesné, ale mám takovou jako extrémně blbou verzi. Předokolka Audi, nebudu z toho dělat velké závěry. Ale teď zjišťuju, že si na to i docela lidi stěžují, na to, že ty auta plavou, že mají prostě nepřesné řízení. Jo, ono je tady, je taková technologická zajímavost, že se tady řešil se tady nějaký nový systém řízení se sníženými energetickými nároky. A ta konstrukce té převodky řízení je věc poměrně tajená firmou Schaeffler, která to vyrábí, ale prostě vede to k tomu, že to řízení je opravdu takové, jako když někdo měl tu starou Škodovku 120 s tím šnekovým řízením, ale tedy jako měl jí v pořádku. To znamená, kolem středové polohy je to takové velmi nejisté.
Tahle verze, kterou mám já, to znamená čtyřkolka, na standardních mechanických tlumičích, tak je vlastně docela slušná. Ale typicky předokolky, které mají adaptivní tlumiče, to znamená ty velmi výrazně změknou, tak opravdu jsou docela plavci. Pak je důležité nemít to auto na 17 ani 18 palcových kolech, ale překvapivě, od Vaculíka byste takovou radu nečekali. A mně se ví, že jsem docela odpůrce velkých kol. Mít ho na nějakých kolech s nízkou prží, protože pak je to auto směrově stabilnější. V téhle specifikaci, kterou řídím, bych si toho úplně nevšiml. Ale opravdu si na to stěžuje docela dost lidí, že zatímco ta minulá generace byla taková až na Audi až nebývale sportovní a přesná, tak tohle je opět takový návrat ke kořenům, jo? Taková stovka doutník, která si to prostě tak šinula, tím řízením člověku udělil nějaký impuls plus minus 2 cm pohybu volantem, ono to tam tak nějak jako jelo. Jo? Velký požitek z řízení tady není. Co naopak je tady naprosto skvělé, je odtlumení toho auta, jeho komfort. To možná se na té nejistotě toho řízení nepodílí zcela nová konstrukce servořízení od firmy Schaeffler, kde šlo ve zkratce o to, aby asistenční systémy, které řídí za vás, protože tohle je to auto, které už umí mít i lidar a už by mohlo mít za příkladek autonomní jízdu toho té úrovně 3, tak smyslem toho nového řízení bylo, aby mělo menší energetické nároky ve chvíli, kdy auto řídí za vás, jo, tak to nemusí být jediná příčina té nepřesnosti toho auta. Tou příčinou můžou být také prostě velmi měkké silenbloky a všechny lůžka těch ramen tak, aby to opravdu bylo komfortní. A to skutečně je. A jedna věc teda, co u Audi umí jako nikdo na světě, a je to dáno historicky, když se Audi rozhodlo, že bude prémiová značka, kdysi v 70. 80. letech, tak proto v žádném případě neměli techniku, prosím vás. Jejich přední náprava byl opravdový McPherson. To znamená, ještě u první generace vozu A6 byla přední náprava jedno rameno a podélně to vedl příčný stabilizátor. Ano, to je celé. Vzadu tuhá štangle ve vlečených ramenech. Podívejte se teď krásně tady dva kamiony takhle a tam ten mu nemůže trošku ubrat, aby mohl přejet. To je jedno, prostě ta empatie naprosto chybí. Na nikoho nenajíždím, netroubím, mají to těžké, jo, ale občas bych si s někým z chutí zaboxoval teda. No, tak, ale prosím vás, co chci říct, tak Audi historicky mělo prostě tu konstrukci toho podvozku strašně prostou, obyčejnou, naprosto nedůstojnou luxusní třídě. No a proto, aby to jezdilo jako luxusní auto, mohli udělat jedinou věc a to bylo naladění tlumičů. Absolutně nejlepší ladiče od pržení měla tahle značka. To, jakým způsobem oni dokázali sladit péra a tlumiče, to tehdy nedokázal nikdo. A zrovna tenhle vůz, kdy rozhodně v Čechách bych nezískal auto pro novinářské testy na tomhle nejobyčejnějším základním mechanickém podvozku, tak zrovna tenhle vůz je toho úžasným důkazem, že to se prostě nese jak na vzduchovém polštáři. Má to zimní 17, na léto jsou k tomuhle tomu konkrétnímu kusu 18, taky pořádné balóny. Takže není to vyloženě auto pro nadšeného řidiče, to když tak, ale pozor, zase verze, které mají řízení zadní nápravy v téhleté generaci, tak mají to řízení vpředu i strmější, i přesnější. Takže zase pozor, verze, co mají řízení všech kol, jezdí úplně jinak. Jo, a teď vidíte, teď nám to krásně vyplo motor. A teď ten důkaz té úžasné aerodynamiky, že já takhle jedu po dálnici z kopce 132 a v podstatě překračuju jenom plachtěním povolenou rychlost. Teď přede mnou radar chytnul auto a podřadil mi, aby mi to brzdilo. No. Takže jste i viděli to plachtění umožněné 48-voltovým mild hybridem. No a my si teď zajedeme na oběd a pak půjdeme na zvedák. Tady pánové u klokočky byli tak hodní, že nám sundali spodní kryt z auta
Takže se můžeme podívat, kde jsou ty peníze opravdu vidět. Jo, podívejte se na tu lichoběžníkovou hliníkovou nápravu, tradice Audi. A celkově krásná věc. Proti běžným tlumičovým vzpěrám s rozvidlenými spodními rameny, které má třeba Superb, to umí jednu důležitou věc. Když máme tlumičovou vzpěru, tak je v podstatě jeden bod nahoře v těch hrncích, druhý bod je dole v nápravnici a celé kolo při propružení se nám takhle pohybuje. Kolo není tudíž k vozovce stále kolmo. Výrobci se snaží tu geometrii naladit nějak tak, ty pozice těch jednotlivých věcí, naladit tak, aby to kolo většinou bylo v optimální pozici, ale prostě v nějakých extrémech, typicky pro ty rozvidlené, pro ty tlumičové spěry na rozvidlených ramenech je, že v nějakém extrémním náklonu se to kolo začne vozovky pouštět. Kdežto tady máme opravdovou lichoběžníkovou nápravu s vysokou těhlicí, která je celá hliníková, všechno krásný hliník pro snížení neodpérovaných hmot, kde máme teda spodní ramena a tamhle máme horní ramena. A takovéhle řešení chodí jako celek, to znamená to kolo stále zůstává kolmo k vozovce. Tahle ta generace, vůbec tradice u Audi jsou motory, u velkých Audi jsou motory uložené podélně před přední nápravou. Z toho vždycky plynuly i nějaké jízdní nevýhody, větší moment setrvačnosti kolem svislé osy a nějaká nedotáčivost. Audi pak velice bojovala s tím i kvůli ochraně chodců, aby to tady mezi sebou různě proházela a ten motor prostě posunula kus dozadu. A to tak u té minulé generace bylo a v podstatě už na ní ten moment setrvačnosti byl cítit málo. Jenže tady kvůli tomu u téhle generace, že u verzí plug-in hybrid se mezi motor a převodovku musí opět vejít elektromotor, tak se ten agregát o kousíček posunul zase dopředu. To prostě doba přinesla. Tak k tomu hnacímu řetězci. Do roku 2020 platilo, že verze 45 a 50 TDI se liší nějakou tou vnější charakteristikou motoru, ale neliší se konfigurací. To znamená, že v obou případech to byla 8-stupňová převodovka ZF, planetový automat s hydrodynamickým měničem, a quattro s mezinápravovým diferenciálem. V roce 2020 si řekli, že by bylo potřeba, aby ta verze 45 TDI mohla být nějakým způsobem úspornější. A udělali tudíž to, že přešli z 8 kvaltu na 7-stupňovou převodovku dvouspojkovou, v podstatě takové, často mluvíme o DSGčkách, převodovkách pro příčnou zástavbu, tak tohle je stejný princip, ale je to převodovka pro podélnou zástavbu. A přešli na takovéto quattro, které má, říkají tomu quattro ultra, které má spojku i tady a zastavuje si kardan. Vyloženě, protože už jsme si mnohokrát vysvětlovali u čtyřkolek, u klasických čtyřkolek takzvaně s Haldexem, třeba u oktávek, že lidi říkají, proč bych já si nekoupil čtyřkolku, když ono jí to připojí jenom v případě potřeby. No dobře, ono to tu spojku sepne jenom v případě potřeby, ale se zadníma kolama se vám točí poloosy, s poloosama se vám točí diferenciál, s diferenciálem se vám točí kardán a to se točí, to roztáčíte pořád. Tak tady právě Audi vymyslelo řešení a někdy o tom, Marku, společně musíme něco natočit, aby se to nemuselo točit pořád. Čili, Marku, neboj se, vezmeme tvoji GoPro kameru, já nevím, kolik stojí, jo, ale jistě jich máš dost, dáme ji někam takhle sem, tady, a budeme za jízdy natáčet, jak ten kardán zastavuje a jak se znovu roztáčí. To mi přijde jako velice dobrý nápad, tak možná přiobjednej pár těch GoPro kamer. Pojďme teď na to, že tady nádherně vidíme jednu věc. Často vám mluvím o nějakém nízkotlakém Eger ventilu. Jo? Mluvil jsem o tom třeba u oktávek, že to prostě je znak nových motorů, které se snaží ty emise oxidu dusíku snižovat opravdu důkladně. A snaží se to dělat tak, aby si u toho nezašpinili sání sazema. A samozřejmě, aby to mělo větší kapacitu. Prostě jednoduše moderní motory mají kromě klasického Eger ventilu, který nabírá výfukové plyny hned za výfukovými svody a pouští je do vysokotlaké části sání, tak mají ještě Eger ventil, který nabírá výfukové plyny až za filtrem pevných částic a pouští je před turbodmychadlo.
A tady ho opravdu krásně vidíte, tenhle ten velký nízkotlaký Eger ventil, včetně jeho chladiče. A teď už je každému z vás jasné, že když by filtr pevných částic prasknul, nebo ho někdo vyboural, ten filtr pevných částic, jo? Ono to bude tak, že tady bude těch jakoby katalyzátorů bude víc, jeden bude přímo za turbodmychadlem, druhý bude tady, jo? A tak když by prasknul nebo ho někdo vyboural, takže to samozřejmě bude házet saze do turbodmychadla a že ho to zničí. Tady o kousek dál máme tradiční klapku ve výfuku, aby se tam těm výfukovým plynům chtělo. Když přejdeme k zadní nápravě, Marku, jestli ještě kousek zacouváš a nevemeš si hlavou o zvedák, tady jsou opět prostě peníze vidět. Podívejte se na to kinematicky naprosto ekvilibristické řešení. Já vás ujišťuju, že žádný tvar toho ramene není náhoda. To opravdu všechno sleduje ideální pozici kola vůči vozovce i při maximálním propružení a také to, aby to rameno nejlépe odolávalo silám přesně v tom směru, z kterého přichází. Jde o poměr pevnosti a hmotnosti. Dokonce u této generace platí, že když to není čtyřkolka, tak ta náprava vypadá zhruba stejně, ale je celá subtilnější a lehčí. Opět kvůli hmotnosti a emisím. Mluvili jsme o tom, že před sebou nemáme žádnou vrcholnou variantu modelu A6. Máme naopak spíš takový model motorizací, řekněme, prostřední a specifikací spíše nižší. Ale i tento, a na tom jsou ty peníze proti standardním autům, jako je třeba Superb, opravdu vidět, jo, tak i tento model má nádherné čtyřpístové brzdy. Jo, pro mě není tak ani důležité, jako že jsou čtyři pístky, že by to mělo jako tím, že jsou čtyři, že udělají víc práce. V tom ten princip není. Ten princip, proč je to tak dobré, je v tom, že ten třmen je tudíž uchycený napevno a nemusí být plovoucí. Plovoucí třmeny moderních aut jsou jednoznačně ekonomické řešení, které ale jiné výhody nemá. Protože výrobce se vždycky bude prát s tím, jestli na těch čepech udělá větší vůle a ono to bude klepat, to je typické třeba pro Superby, že pak brzdy klepou na nerovnostech, anebo jestli udělá ty vůle menší a bude riskovat váznutí toho plovoucího třmenu a třeba typicky pak to, že se sjíždí jenom, že se ojíždí jenom vnitřní destička, ta, která je od pístku, protože třmen se neumí celý pohnout a nerozloží ty síly. Čili tady máme prostě nádherné řešení, typické pro výkonné a sportovní vozy, nebo například pro moji oblíbenou Toyota Land Cruiser. Prostě kdo chce dělat brzdy dobře a chce je dělat bezproblémové, dělá to takhle, protože výhoda tohle ano, s tím plovoucím třmenem se nechá žít, ale musíte mu dávat servis. V servisním plánu to nebývá, ale já vždycky říkám, při každém servisu, když máte to auto s těmi plovoucími třmeny, celé rozebrat, vyčistit a namazat. Tady neměl bych to říkat, protože jsem fanda poctivé údržby, ale na tohle řešení, když se úplně vykašlete, ono to prostě fungovat bude. Jenom pak vyměníte brzdové destičky, až budou sjeté. Vzadu máme právě to zcela normální řešení. Jo? To znamená, vzadu máme řešení, že tady zvenku vidíte co? Destičku, to znamená, tam není pístek, tady je pístek jenom zevnitř. Tak dá se vlastně říct, že Audi má vzadu takové brzdy, jaké používá Super předu. Audi A6, aktuální generace 4A, vyráběné od roku 2018, je opravdu zajímavé auto. A aktuální výskyt dostupnějších kusů nižších specifikací mě velice těší. Je to strašně příjemný, festovní, pohodlný stroj. Marek Oborník ve svém článku zmiňuje i nějaké kvalitativní nedostatky. Třeba vrzání palubní desky. Servisy to řeší tím, že kritická místa podlepují pěnovou páskou. Nebo u některých verzí pomerančové laky. Nebo šednutí takových těch lišt kolem oken v případě, že nemáte takovéhle chromované, ale máte ty černé považované za lepší. V mém případě by mě ani jedna tahleta věc zcela neodrazovala.
neboť takováhle vnímaná kvalita nemusí ve výsledku znamenat nic o spolehlivosti a provozuschopnosti auta. Za sebe bych si ovšem trošku počkal, jak se vybarví ty mild hybridy, to znamená, já jsem ten opatrný, kdo by ještě s nákupem toho auta chvíli váhal, protože opravdu pár uživatelům už to nějaké potíže přineslo. Volil bych také plnotučnou verzi 50 TDI, která má opravdové quattro s diferenciálem a hlavně převodovku CTF 8 HP. A to je jeden z to je nejlepší automat na trhu. Tam vůbec není o čem. To je absolutně spolehlivá, naprosto osvědčená převodovka, která krom toho fantasticky funguje. Jestli si můžu dovolit mít místo nového Superbu, třeba roční A6, to poznám podle toho, že si nechám spočítat pojištění a zjistím, jestli na něj mám. Pojištění je totiž logicky velice drahé, protože všechno, co je tady v tom čumáku, je strašně drahé. Když to auto má jenom radar, tak ten je za 54. Když k němu má i tu autonomní jízdu level 3, která vám v Čechách nebude fungovat, tak má lidar, ten je za 62. Když máte ty nejlepší verzi LED světel, ty takzvaná Matrix HD, tak je jedno světlo za 95, čili čumák zkrácený o 20 cm při nehodě. Je faktura za 500 000. Pojišťovny to samozřejmě ví a sazby nasazují podle toho. A pojďte ještě dozadu. Tady jedna vtipná věc. Mně se to, že na tom autě strašně líbí jeho design. Ten design je taková kombinace ladných tvarů a tvrdého industry. To jak tady právě nechali trčet ty senzory. Ještě zbývá, aby tam trčela kliková hřídel a točila by se. To by se moc líbilo mně. Ale je v tom koncernu, furt zmiňujeme toho Superba, jo. Oni mi to tak z Dazzlevelt auto prodali, že říkali, hele, Vaculíku, ono je to strašně zajímavý nápad, dneska se jich sem hodně vozí flítových A6, pro český trh to není typické, jo. Pojďme udělat něco o tom, že je to vlastně pro člověka, co by měl nového Superba. A v tom koncernu Volkswagen hrozně hezky platí takové to, jak všichni kopírují toho nejlepšího. To znamená, že tahle ta lišta, jo, tahle ta chromovaná lišta, audiňácký nápad, tak když Super měl v roce 2019 facelift, tak se měnilo lisovací nářadí proto, aby tu lištu mohl mít taky. Jo, tak a tím bych to asi uzavřel.